Takže šalom everybody, koukáme tady na Takešiho Mikeho 13 zabijáků, 13 asasínů, což by vás mohlo evokovat 7 samurajů. Film ne, snad úplně podobný, ale ne úplně nepodobný, takže pokud přemýšlíte, o čem to je, tak si představte, že to je 7 samurajů. Tak trošku divněc natočený, že jo, protože víme, že Takeši Mike je Pako. Takže je tam nějaká krev, nějaká useknutá hlava a ta červená krvavá se nám proflákla i tady na obalu toho plechu. Takže zatímco tady ten hrdina, ta jeho fotka osciluje mezi tady jakoby fotkou a malůvkou, což je takhle vidět, je to příjemný. Zas tady máme dojem takového jakoby zbroušení. Písmenka, když po nich přejedete, dělají dojem, že jsou jakoby tam nalepený, ale je to prostě nástřik té barvy. Chtěl jsem říct, že pokud někdo ovládá Braillovo písmo, tak by určitě ten rozdíl poznal líp než já na to v těch rukavicích, ale ten by si zase asi neužil ten film. Takže přední strana plíšku je takováhle, myslím si, že je taková akurátní. Zadní strana, až to otevřeme, zjistíme, že se nám tak pěkně jakoby spojuje, takže zase tady máme červený čáranec, černý čáranec a lidi s mečema. Takže dohromady vidíme, že tenhle čmáranec horní je společný, zatímco tady máme teda 3 ze 13 asasínů. Vevnitř je zase červená a prostě škrtnutý nějaký počty, jako když jdete třeba na pivo a kámoši už platili a vy jste měli o jedno pivo míň a ještě platit budete. Takže tak nějak to vypadá. No a pokud byste teda jako opravdu toužili někde si prohlídnout na obalu těch 13 týpků, tak počítat je nebudu, ale snad jsou takhle na tom zadním artworku. Je to taková celkem příjemná záležitost. Na zavi tohle by stočilo, ještě se Zajtojčím, což je Takeši Kitano, to už je trošku jiná liga a jiná klasika předělaná, ale plech taky hodně podobný, je tam nějaký ťaman s mečem. Takhle ještě můžeme kouknout, že nám ta červená pěkně projíždí úplně všude, což je takový hezký, takže v poličce to celkem snadno najdete, budete hledat červenou. Mějte se fajn.